Máš před sebou posledních pár týdnů tohoto roku. Může se zdát, že je ještě dost času na novoroční předsevzetí, plány i záměry. Možná si myslíš, že teď je ještě čas a že se musíš věnovat schonu kolem Vánoc. Opak je ale pravdou. Není lepší chvíle než teď, aby ses ohlédl za tím, co jsi zažil a nechal to za sebou. A podíval se oknem do budoucnosti, co leží před tebou následující rok. Studie ukazují, že jen 88% lidí, kteří si dají novoroční předsevzetí, jich skutečně dosáhnou. Pojď to tento rok udělat jinak. Pojď tento rok udělat plán, který se stane realitou. Pojď si dát záměr, který se manifestuje a na konci roku 2024 uvidíš, že rok, který je teď ještě před tebou, byl jeden z nejlepších roků tvého života. Jak toho dosáhnout? Tady ti dám malý návod, který si poslechni. A hned potom vezmi tušku a papír a začni psát, abys následující rok patřil mezi ty, kteří dosáhnou svých snů, cílů i záměrů. Za prvý, zhodnoť svůj rok, který jsi prožil. Otoč se a napiš si všechno, co jsi zažil. Čím jsi prošel, co se ti splnilo a co se naopak nepovedlo podle plánu. Napiš si ty nejkrásnější vzpomínky, které máš a chceš si uchovat. Zaznamenej každé setkání, které ti stojí za zapamatování. Poznamenej si místa, která jsi navštívil. Momenty, kdy jsi se smál, i kdy jsi měl důvod brečet. A nezapomeň přidat svá uvědomění, která tě v tomto roce ovlivnila a poslala na oběžnou dráhu tvým životem. Možná změnila dokonce směr a možná i celý tvůj život. Zaznamenej si rány osudu i poučení, která z nich pro tebe plynula. Nepodceňuj tuto část manifestace. Ohlédnutí se za svou minulostí je mocný proces. Uvidíš totiž, že ten rok, který jsi prožil, nebyl zas až tak špatný, jak se zdál být, když jsi ho procházel. Uvidíš, kolik radostí jsi prožil, kolik přání se ti splnilo, jak daleko jsi se dostal, kolik jsi toho prožil. Tvůj život byl jako film, kde jsi hrál hlavní roli. Díky tomu, že se ohlédneš, uvidíš, kde jsi byl a kam jsi se dostal. Za druhý, podívej se, kam směřuješ. Když vidíš, kde jsi byl minulý rok a kam jsi se dostal, možná bude lepší určit, kam směřuješ. Víš to? Líbí se ti to? Kdyby se následující rok vyvíjel jako ten minulý, byl bys spokojený? Kdyby jsi zažil alespoň polovinu z toho, co jsi zažil letos, byl bys rád? Pokud ne, pak co chceš zažít? Kam chceš směřovat? A o co chceš usilovat v roce, který je za dveřmi? Než mu otevřeš, než ho pozveš dál a dovolíš mu vstoupit do tvého života, promysli si, jaký chceš, aby ten následující rok byl. Jak by se ti líbil? A co můžeš udělat proto, abys ho takovým udělal? Protože ten rok, který klepe na dveře, máš ty ve svých rukách a můžeš si ho vykreslit barvami, které chceš, aby ten rok měl. Můžeš si do něj dát vše a teprve pak ho můžeš přivítat. Nemusíš do něho vkročit ty, ale naopak. Můžeš udělat to, že rok 2024 pustíš ty do svého života. Jsi to ty, kdo bude určovat, co se v něm stane. Nenecháš další rok jen, aby byl a plynul a měl kontrolu nad tvým osudem. Udělej si plán. Napiš všechno, co chceš zažít a co si chceš manifestovat. Napiš malá přání, velká přání, napiš zážitky a zkušenosti, které chceš mít. Napiš, co se chceš naučit, jaká přání si přeješ, aby se ti naplnila. Jaká místa chceš vidět, navštívit, koho chceš potkat. Kde chceš pracovat. Kým se chceš příští rok stát. Kým se chceš příští rok obklopovat. A na jakých snech ti stojí za to pracovat. Napiš si to jasně a srozumitelně, jak jen můžeš. Co není jasné, se nestane. Co není naplánované, se nestane. Za třetí, změň svou identitu. Cíle, jasné a naplánované, se nestanou, pokud nevěříš, že jsi tou osobou, která může změnit sebe, svůj život, osud i celou svou realitu. Přestaň říkat, že je něco nad tvé síly. Možná je,
ale ty jsi víc než jen tvá síla. Máš v sobě potenciál celého vesmíru. Máš v sobě celou sílu vesmíru. Takže ať si toužíš manifestovat cokoliv, můžeš. Potřebuješ v sobě ale probudit touhu tak velkou, že nebudeš pochybovat nad tím, co si přeješ. Nebudeš to schazovat a nebudeš schazovat sebe. Nezubneš, nezbohatneš, nenajdeš partnera, když sám sebe budeš ponižovat ve svých očích a budeš si myslet, že to nedokážeš, že na to nemáš. Pokud chceš trvalou změnu, pokud chceš uspět, musíš začít vidět v jiném světle sám sebe. Změň svůj sebeobraz. Změň svou identitu a přestaň říkat, že jsi zkrátka takový, jaký jsi. To je alibismus a výmluva pro to, aby ses nemusel měnit. Nic takového jako nemůžu se změnit neexistuje. Takové slovo neznáš. Řekni si, můžu se změnit, chci se změnit, musím se změnit. Já mám na to, abych dosáhl toho, co chci a po čem toužím. Já mám na to, abych si manifestoval a přitáhl to, po čem moje srdce touží. Já to dokážu. To je tvoje nová mantra. Nech umřít svoje staré já, aby se mohlo zrodit tvoje nové já. Za čtvrtý, nauč se komunikovat, anebo odejít. Kdyby ses měl naučit jen jednu věc v následujícím roce, pak ať je to komunikace a umění odejít. Jak to spolu souvisí? Naše slova často zraňují nás nebo druhé, bolí a zůstávají v nás vepsaná dny, týdny, někdy i roky. U mnohých lidí zůstávají slova vyřčená druhými lidmi, vepsaná v duši celý život. Zbav se těchto zápisů a nauč se sám lépe komunikovat, aby tvoje slova neubližovala. Nauč se pozorovat, vnímat své pocity, potřeby a pak teprve pros, říkej a dožaduj se. Stůj si za svým názorem, postojem a nebuď překvapen, když druhý bude mít názor jiný. Nauč se porozumět a naslouchat. Nauč se jazyku druhých lidí a pokud ti někdo nestojí za to, abys toto udělal, pak se nauč odejít. Nech daného člověka, ať si jde svou cestou. Nemusíš s ním komunikovat, můžeš se mu vyhnout. Komunikuj s druhými tak, jak chceš, aby druzí komunikovali s tebou. A pokud to nedokážeš, nech je jít. Nezlob se na ně, že mají jiný druh komunikace. Najdi si lidi, kteří rozumí tvému jazyku. Když se naučíš lépe komunikovat, promítne se to nejen ve vztazích s druhými lidmi, ale i se sebou samým. A hlavně, naučíš se komunikovat i s vesmírem. Najednou se začnou tvá přání plnit rychlostí blesku, protože budeš vidět souvislost mezi svými slovy a realitou, kterou vytváříš. A za pátý, nauč se věřit. Nikoli v lidi, ale v sebe a vesmír, nebo Boha, nazvi to jak chceš. Nauč se věřit tomu, že všechno je možné. Nauč se věřit příběhům ostatních lidí, které se splnily. Nauč se věřit v sílu, která tě stvořila. Pochop, že z té síly všechno pochází a vše z ní je stvořeno. Nepotřebuješ nic a nikoho, aby se o tebe staral. Protože jediná věc, kterou potřebuješ, je navázat spojení s vesmírem, zdrojem, Bohem, mocí. To ti do života posílá lidi, situace a zkušenosti, o které žádáš a prosíš. Nejsou to lidé, ke kterým se máš obracet? Lidé jsou poslové, prostředníci? Jsou jako andělé se slaním nebem? Nečekej nic od druhých. Nečekej, že ti zajistí, dají a přinesou, ale udělej vše proto, abys to byl ty, kdo se postará o svůj život, o svůj osud, o manifestaci svých cílů s podporou božského zdroje, který udělá všechno proto, aby se tvé sny splnily. A sny se začnou plnit a manifestovat tak, jak bys nikdy nečekal. Udělej z roku 2024 rok, který pozveš do svého života a dovolíš mu, aby se stal tím nejlepším rokem tvého života, protože jsi připraven ho takovým udělat. Není to nový rok, který přináší nečekané, ale jsi to ty, kdo nečekané do nového roku vnáší.